Nové Město na Moravě má novou aplikaci nazvanou Hlášení závad. Najdete ji na webu Nového Města. V současné době se nachází ve fázi zkušebního režimu. Slouží k jednoduchému a rychlému ohlášení závad a nedostatků ve městě, jako jsou například nesvítící lampy veřejného osvětlení, vady a překážky na místních komunikacích či chodnících, různé poškození majetku města či třeba rozsypané kontejnery nebo černé skládky. Až do konce února mohou zájemci navštívit v sídle Kraje Vysočina výstavu autorských fotografií Richarda Kaje. Na snímcích zachycuje nejen svoji rodnou Šanghaj, ale také Vysočinu, kde našel svůj druhý domov a kde žije už téměř 20 let. Aktuální výstava fotografií zcela vystihuje jeho vysoké umělecké cítění. Část výstavy fotografií Richarda Kaje tvoří také umělecké portréty známých i méně známých českých osobností. Velkomeziříčské muzeum se zapojí do Mezinárodního dne darování knih. V pátek 14. února bude možné v době od 8 do 16 hodin navštívit muzejní knihovnu a vybrat si vyřazenou odbornou literaturu. Jedná se o tituly, které jsou v knihovním fondu zastoupeny ve více kusech, nebo již nejsou potřebné. Díky tomu mohou zájemci získat knihy z oblasti historie, techniky, pedagogiky, ekonomie či zemědělství. Vichr za posledních 48 hodin napáchal také velké škody i v lesích. Lesníci lidem důrazně doporučují, aby v nejbližších dnech vůbec nechodili do lesu. Nalomené stromy a větve hrozí kdykoliv zřícením. Kolik stromů bylo poničeno, ani oni sami zatím nevědí, protože v prostorech stále není bezpečno a tak tam zatím nevstupují. Odhad škod bude pravděpodobně nejdříve příští týden. Po ukončení provozu městského kluziště na Masarykově náměstí byla na pracoviště ztrát a nálezu odevzdána spousta věcí spojených s bruslením. Kromě čepic, rukavic a dalšího oblečení také osobní předměty, ale i dražší bruslařské vybavení. Pokud tedy něco postrádáte, přijďte se zeptat na pracoviště ztrát a nálezu Masarykovo náměstí 97/1. Pokud magistrát města Jihlavy nezjistí vlastníka věci, je soupis nalezených hodnotných věcí zveřejněn na úřední desce magistrátu města Jihlavy formou veřejné vyhlášky. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.